Když si myslíš, že jsi sám, tak donutí tě řád. Odpal a to hned, dělaj samé hlouposti, Alice vše v plánu má. Odpal jednoroště! Odpal a to hned, si hotová pohroma, co tady vše rohem probíhá. To je jednorožec! Tvůj běž, no tak vždyť si přeci kouzelný, všechno bude v pohodě. Jsem jednorožec! Říká odpal a to hned, chci spát ještě chviličku, ty lumpe kouzelný. Odpal jednorožce!